třetího videa, na druhém videu, tak tam byla taková jedna nevychytávka. My jsme tam kopali do té flašky a to bylo těch volek, oni si tam hráli. Tak tam přišli a vyhnali nás, takže jsme to stopli a tímhle jsme se rozloučit. Doufám, že u toho bude hodně lajků, málo palců dolů. Dislikeů, ty idiote. No, sorry, já si toho trochu pletu. No, dislikeů a tohle je teda třetí video. A pokusíme se vylízt na tento strom. Takže se o to pokusím první. Ne, Čeníku? Jo, můžeš. Čenich nemá žádný YouTube kanál, to už Takže já tady natáčím s Asaskem, abych byl jako taky na YouTubečku, takže jo, dobrý. Hlavně on teďka se mnou bude natáčet každý video, občas budu točit s někým jiným, ale hlavně s tím i sám, ale to budou když tak nějaký ty povídačky, takže když tak to vypněte, budu rád, když to nevypnete a poslechněte si to a jdem na to. No, Asasín je. Hej, Asasko, asi jsi malinko nabil hubu, podrž mi to. Asi trochu, takže teďka to zkusí Čeník. Dobře, čem to na borce? Promiňte za tu ruku. Spiderman. Takže právě si trochu tady nabil hubu. Taky. Takže a my se pokusíme vylézt až úplně co nejvíš to půjde. Takže teďka se o to opět pokusím já. Dobře, to rád. Jestli jsem vám to trošku rozhrkal, ale... No a ono to bylo trochu vtipné. Já se bojím, že si zase nabiješ držku jako minule. Já jsem tam vylez, pak jsem... No, tak jo, rupnou. Neboj, ten strom není tak star. Jo, jsem zatím nejvíš. A do hajzlu. To je debil. Tak já s ním asi natáčím já naposled. Protože jak vidím, tak je to... Tak já budu točit auta, ono mu to tam nějak nejde, tak točíme auta. No. Hej, já tě tam nevidím, ty jsi mi někam zmizel.